krásný předobědový dopolední čas. My jsme v tom, na té minulé sámošce, v tom našem příspěvku vás zahltili spoustou údajů. To vás teď nečeká, protože teď máme spíš takový příspěvek, který naťukne některé věci, které potom budou dále diskutovány. Samozřejmě žádá si vesnice moderní obchod, žádá. A my v podstatě jsme si, první otázka je, co je to moderní obchod, jaký je vztah tradiční moderní obchod, a když to začnete vyhledávat, tak samozřejmě se vám tam objeví dva klíčové pojmy. IT, informační technologie, online. Ale to samozřejmě, zvlášť ve vztahu k venkovským obcím, k malým obcím, tu modernost nemůžeme tak zužovat, takže tady jsme se pokusili uspořádat některé prvky, které i vyplývají z našeho tříletého zkoumání obchodu na venkově, ty, které vnímáme jako takové ty významnější, zařaditelné do té modernosti. Nebudeme je rozebírat všechny a mnohým z nich se věnují další řečníci dnešního programu, ale klíčová otázka, které se budeme dotýkat, jak s nimi pracovat, zejména v těch malých obcích, kterými vnímáme obce do 500 a nejmenší obce, pojem používáme do 200, ale tam jsou obchody, pokud existují, fungují spíše kombinací specifických podmínek, zatímco ta kategorie 200 až 300 je zásadnější pro tu celkovou obslužnost venkova. Tak jdeme na první téma. První téma, co tady máme, tak je modernizace obchodu, technologické změny, už tady několikrát zaznělo, zejména automatizované prodejny, ale ono to není jenom o té modernizaci, o těch technologiích, ale o takové jako širší myšlence, že jde vlastně o celkový vzhled a celkový pocit toho zákazníka z toho obchodu. Někdy vlastně stačí velmi málo, třeba jenom změnit vzhled toho obchodu a změnit rozmístění regálů a podobně, a potom ten zákaznický zážitek je úplně jiný, a ta myšlenka zatím je, že vlastně obchod je vlastně součástí nějakého veřejného prostoru, kde by ti obyvatelé chtěli trávit čas. Jo, tady vidíte ukázku z jedné prodejny, kde vlastně proběhlo jenom velmi nějaké jednoduchá změna vlastně vzhledu toho obchodu, což může být dostupné i pro menší obce. Druhé, dnešní nejzásadnější téma jsou automatizované prodejny, a tam samozřejmě ty efekty ekonomické, jak snižování nákladů, tak získávání zákazníků dominují. Ten efekt zvýšení příjmů od stávajících zákazníků, tam se domníváme i na základě těch průzkumů, že nelze očekávat nějak zásadní, a s tím se potom pojí, v jak malé obci ještě automatizovaná prodejna dává smysl. Vlastně přes příspěvku před přestávkou zazněl velmi dobrý argument, že ano, automatizace, ale zvažovat, kdy to dává smysl a kdy ne, jak to nakombinovat, protože ty hybridní řešení se skutečně v praxi projevují nejčastěji. Takže tady je otázka té velikosti, a není překvapením, že se obce jako tahouni udržení obchodu v těch nejmenších obcích této šance chopily a většinou zkouší, když už se pouští do toho provozu, do obnovení, využívají automatizaci. Ale další téma je, jestli automatizované prodejny v praxi potom umožní vytváření v podstatě takových menších sítí, kdy ten jeden obchodník zvládne 2-3 prodejny a promítne ty svoje zkušenosti do trošku jiného obchodního modelu. U těch automatizovaných prodejen už je jich vlastně několik desítek, takže je tam potenciál, že by mohlo jít o nějaké plošné řešení. My jsme ale v rámci našeho výzkumu naráželi i na nějaké další řešení, jsou to teda jenom jednotky případů, nejedná se vlastně o nějaké
plošné rozšíření, ale jsou tady nějaké další možnosti, jako například online objednávání, což je ale investičně poměrně náročné pro menší prodejny, pravděpodobně nákladově nereálné. Ale s čím jsme se setkali už víc, tak třeba s objednáváním zboží telefonicky přes SMSky, což se v praxi děje, a je to pro ty zákazníky vlastně jednodušší a měl by tam být i nižší náklady z pohledu toho obchodníka. Narazili jsme, že vlastně i u jednoho obchodu vlastně na webu obce byl nějaký typický sortiment, z kterého mohli si ti zákazníci, ti obyvatelé vybírat a potom si to objednat například přes SMSku. Potom je otázka i, jak to zboží vlastně jde vyzvednout. Pokud se to spojí s tou automatizovanou prodejnou, tak se dá nechat balíček vlastně v té automatizované prodejně. Fungují ale i například výdejní boxy, kde zase je to jenom v jednotkách případů, kde se ukazuje, že to lidé zase tak moc nevyužívají, spíš ti, co jsou hodně zaneprázdnění v práci. Ono je to i poměrně nákladné, protože se to musí nějakým způsobem chladit ten výdejní box a podobně. Setkali jsme se i s dodáváním zboží přímo domů, ale to bylo něco jako i na hranici spíš sociální služby a bylo potřeba vlastně k tomu mít i nějakého člověka, který by tomu byl ochotný se věnovat. A druhým už také zmíněným tématem je, do jaké míry ten obchod může do sebe natáhnout další služby, působit jako univerzálnější centrum služeb. Tady některé ty služby typu doručovacích, propojení veřejných služeb, už mnohé obchody to zkouší, ale ukazuje se, že to z hlediska ekonomických přínosů není zase tak zázračná cesta. Teď spíše i otázkou do diskuze, jaké další služby integrovat do činnosti obchodu, aby to přitáhlo nové zákazníky, znásobilo to efekty a současně toho obchodníka to nemístně nezatížilo. Tam například to nejlogičtější, co jsme zvažovali, propojení s hospodou, to se také neukázalo jako cesta obvyklá, protože jsou to úplně typově jiné provozy. A co jsme si vlastně uvědomili po té zkoumání těch různých cest budování obchodu jako center služeb, že to jde trošku s rozporem s tím, jak automatizujeme prodejny, kde ten zákazník se pohybuje sám a tudíž by mu většina těch služeb ani nemohla být poskytnuta. Dívali jsme se i na příklady na webech, případně v odborných časopisech vlastně ze zahraničí. O některých věcech už tady byla řeč. Před přestávkou se tady mluvilo o vlastně rozhodování na základě nějakých informací a dat, tak jsme tady vlastně dohledali, že existuje zařízení, které vlastně sleduje oči toho zákazníka a dá se vytipovat, kam se ten zákazník nejvíc dívá, což potom vám může pomoct na základě nějakých informací a dat upravit si regály, případně vzhled toho obchodu. Je to takzvané eye trackingové zařízení, která se dá vypůjčit třeba na nějaké univerzitě, pokud by se domluvili na nějakém společném výzkumu. A to jsou spíš takové kuriozity, ale v zahraničí jsme narazili i vlastně, myslím, například u Šanghaje, že do budoucna možná budou jezdit pojízdné prodejny i bez řidiče, případně, že pojízdná prodejna bude vlastně taky automatizovaná, a tam bude třeba potom jenom nějaký ten řidič. Jinak z hlediska toho našeho výzkumu my jsme se pokusili všechny ty naše poznatky a nějaké doporučení a nějaké příklady, které jsme vlastně získali, když jsme jezdili za obcemi a za obchodníky, vlastně se skupit do tady té metodiky, která je vlastně dostupná tady na našem webu. Je tam i kapitolka vyloženě pro obchodníky, ale je to zaměřené vlastně i na obce, na kraje, na ministerstvo, ale jsou tam vlastně i nějaké příklady od vás, vlastně od obchodníků, takže my tady dneska ještě budeme, takže kdyby se chtěli nahlédnout, tak to u nás vlastně teďka je, můžeme to i klidně prodiskutovat. A vedle té metodiky tam samozřejmě na tom webu najdete veškerá data z toho projektu, případně když byste potřebovali i nějaká detailnější podkladová, tak se dá s námi spojit. Děkujeme za pozornost. Děkujeme.